Vole, Marko, drž tam. Vojtěchu! Takže si vezmu pivo do kombajnu. To je větší kaliber. Pojď, super. Ukáž, jak tam lezeš. A zvuky jaký? Ježiš, ono to jak brže. Já říkal, že je dobrý. Zájem se rozvalíme, tam v kombajnu tam má místa. Tak jo. No, tak Nikam jinam může. zapnu světla. Ne, teď nezapnu světla. No startuješ. A jak to se startuje? Takže to zapnu. No a jak to startuješ, to vyklapej u toho. No, otáčím klíčkem, jak tady startuje. Tak co se stalo, já nevím, karburátor rozbité nebo píslíko, co je? A tady bokne pen. Vlastně. Otevřu si víčka. Zase to jak vrže. No, tak se jako Ale bacha, máre za tou kaputu, to skřípe, když to otvíráš. aha, to ještě je problém. Máme kyslý kolo. Tak to, to napukneš to. No, na součku. Musíme nás odsud. Rádi, těžká se na fokusku nebo s kombajnu. Já říkám, že je dobrý. Pane bože. Jo, tak tam se jdeš nahoru. A je tady plnou. To teda není. To teda je. Já nejsem. Dáme na tím to, vidíš? Tak já bych Nedržím za rame. Takže to si pustil z ramene. Já. Zvuky. Servisí. Ne, štěradí. Pojď to hází sakra, ne? Řádně. Hej, Ríšo, teď jsem si předváděl, jaký náš průjem na záchodě. Ale